Já vás vítám u core tréninku číslo 2. Dnes nás čeká 6 cviků, z toho jeden teda se bude opakovat 3krát a na každý cvik budeme mít celkem minutu. Celý blok bude trvat 6 minut bez odpočinku. Začátečníci opět mohou odpočívat podle svých vlastních potřeb. My pokročilí pojedeme v kuse a jako toto pravidlo bylo u prvního tréninku, tento blok si můžete dát kolikrát za sebou budete chtít. Zase doporučuji tak 3x, 4x za sebou, anebo si ten 6minutový blok dejte jako bonus po jakékoliv sestavě. Já vám nyní všechny cviky vysvětlím a ukáži, plus u prvního cviku ukážu, co dělat, když vás bolí u toho cviku za krkem, jak správně držet pozici a jak protahovat. První cvik, který se nám bude v celém bloku 3krát opakovat, je zkracovačka ťuk-ťuk. Je to vlastně obdobný cvik, jako jsme cvičili u core tréninku jedničky. Budete ležet na zemi, výchozí pozice bude úplně stejná, paže máte podél těla, zase nohy máte v 90 stupňovém úhlu, můžete si je opřít o židli, o míč, ale hlavně si hlídejte, aby byly uvolněný. Kdo zase bude nohy zapojovat, může je nechat na zemi. Ale hlídejte si, nohy by se neměly vůbec zapojovat do tohoto cviku. Měly by být uvolněný a zabírat by mělo jenom břicho. Tak, a vy než se zvednete, tak zatlačíte bradu dovnitř. To znamená, že právě tady ten krk se vám tak pěkně protáhne. A vy když potom budete zvedat hrudník vzhůru, tak byste to měli víceméně táhat těmito svaly a hlavně břichem. A vlastně ty svaly zadní šíjový by měly zůstat naprosto uvolnění, proto by vás pak neměly bolet. Když potom se zvednete, dostanete se do té nejvyšší pozice, kam až budete moct, tak tady by měl vzniknout 90 stupňový úhel, ale vzadu ty svaly, ty zadní šíjový, jsou pořád uvolnění, nezapojují se vůbec. Můžete si, nebo takhle, hlídejte si, abyste tenhle prostor měli otevřený, aby právě ramena byly daleko od uší a lopatky jste tlačili jakoby směrem k sobě. A ta brada v 90 stupňovém úhlu a pak šíjový svaly vlastně jsou uvolnění. Tak, dáte nohy vzhůru a tentokrát už nebudeme držet pozici staticky, budeme dělat při výdechu mírný kmity a zároveň při tom výdechu vždycky nadechneme, jedna noha půjde k zemi a při výdechu ji dáme zpátky do základní pozice. Takže takhle bude nádech, výdech a mírný kmit vzhůru, kdy zaberou břišní svaly a dostaneme se do základní pozice. Nádech, výdech, vtáhneme maximálně břišní svaly, co nejvíc to jde. Nádech, zase nádech jde do středu těla. Kdo zvládne, nemusí si špičku nohy vůbec pokládat na zem. Kdo si potřebuje na chvilku odpočinout, může špičku nebo celou nohu položit. Ale nohy jsou uvolněný a pracuje jenom břicho. Pokud vás začne v průběhu cviku bolet za krkem, ujistěte se třeba, dívejte se na sebe do zrcadla, jestli opravdu správně držíte bradu, jestli máte ramena daleko od uší, lopatky u sebe. A pokud i přesto vás tady pořád bolí, tak si na chvilku odpočiňte, jestli je to neúnosný, nebo si něco dejte za hlavu, třeba malý overball, opřete si o to hlavu. Ale ten cvik můžete cvičit i s položenou hlavou na zemi, pokud prostě už to nezvládáte. Jinak, jestliže vás bolí za krkem, tak je dost možný, že ty zadní šíjové svaly máte zkrácený a je třeba je protahovat. Takže já vám ukážu, jak vy můžete po cvičení si protáhnout zadní šíjové svaly. To je vlastně cvičení, které můžete dělat kdekoliv. Když budete sedět v kanceláři u počítače a bude vás tady bolet za krkem z toho, jak tam takhle sedíte, tak si můžete na chvilku dát pauzu a protáhnout si šíjový svaly. Je to opravdu velice vhodné cvičení, který můžete praktikovat kdykoliv a kdekoliv a nikdy vám neublíží, vždycky vám jenom vlastně pomůže, protože ty zadní šíjový svaly je opravdu potřeba hodně protahovat. Takže základní cvik, který můžete, nebo takhle zaujměte, buď když teda sedíte v pozici, že máte zase ramena daleko od uší, lopatky tlačíte směrem k sobě a dolů, zatažený břicho a provedete úklon do strany, kdy se snažíte uchem dotknout ramena
A druhá ruka vám bude sloužit jako zátěž, vy si ji lehce položíte na ucho a držíte pozici zase 30 sekund až minutu. Zhluboka dýcháme. Měli byste tady cítit takový příjemný tah, nemělo by vás to bolet. Nechoďte do bolesti. Pak bradu mírně vyrotujete směrem k hrudníku a hlavu a to samý. Tohle rameno si hlídejte, aby šlo směrem dolů, abyste to tam netahali tím ramenem. To samé pak provedete na druhou stranu a pak ještě jeden cvik. Vy si dáte ruce v týl, lokty před obličej, zase paže vám budou sloužit jako taková mírná zátěž a snažíte se bradu dostat až k hrudníku. Pomalým kontrolovaným pohybem, zhluboka u toho dýcháte. Pomalinku kuratíme záda. A tady můžete cítit příjemný tah od zhora až klidně dolů do spodní části zad. Druhý cvik je cvik na šikmý břišní svaly. Budeme ho cvičit v sestavě taky dvakrát, nejdřív na jedné straně, potom na druhé straně. A tento cvik už je trošku náročnější, já vám ho vysvětlím v lehčí i v těžší variantě. A výchozí pozice je taková, že si lehnete na bok, položíte si hlavu, paže je kolmo k tělu, dlaně položená na zemi. A při výdechu vy zaberete a budete se snažit zvedat obě dvě spodní končetiny najednou. S tím, že zároveň budete zvedat i horní polovinu těla. Vypadá to nějak takto. Hlídejte si, aby krk byl stále v prodloužení páteře, aby první nešla hlava, ale aby šel právě celá horní polovina těla současně. Pak zase malinko povolíte a zase zaberete při výdechu. Nádech zase do středu těla, při výdechu zaberete, zase uděláte takový mírný pohyb. Spodní končetiny jdou o malinko výš a celá horní část jde o malinko výš. Tohle je to jenom mírný pohyb. Kdyby byste se neměli nějak naklánět, nějak vyklat, právě to břicho, ten kór je to, co vlastně tu pozici drží pevně. Vy zase budete minimálně zapojovat spodní končetiny, ale budete to držet břichem. Jakmile se začnete kývat, tak břicho nemáte dostatečně silný. A já vám ukážu lehčí variantu. Ještě tady k té variantě jsem chtěla říct, že vy, když budete zvedat celou horní polovinu těla, tak byste měli mít pocit, jako že zvedáte páteř pořád rovnou, že se vlastně takhle nějak neprohýbáte, ale že zvedáte celou páteř vlastně jakoby v jedné ose vzhůru. Vy se malinko prohnete, ale mělo by to být minimální. Ten pocit byste si měli pořád hlídat. Zvedat vlastně krk v prodloužení páteře a celou horní polovinu v jedné ose zvedat nahoru. A břicho, v tomto případě šikmý břišní svaly, je to, co vám k tomu pomáhá. No a jak jsem říkala, pokud se tam nějak kývete nebo nezvládnete tento cvik, nechte hlavu položenou na zemi, celou horní polovinu těla nechte položenou na zemi a zvedněte jenom spodní končetiny a dělejte mírný kmity při výdechu. Poslední cvik, kdy už budeme pěkně posilovat i zádový svaly, vychází z pozice, že si lehnete na zem, budete mít čelo položené na zemi. Vy už víte, jak máte dýchat a zapojovat břicho, takže když se pořádně nadechnete do středu těla, kdy hrudník by se vám měl roztáhnout do strany a do zádu a při výdechu stáhnete maximálně břišní svaly a díky tomu stažení vy budete schopni jít co nejvýš vám to půjde nad zem. A vy už tady zůstanete, zase uděláte hluboký nádech
Akorát, že malinko poklesnete a zase při výdechu zaberete. Zase spodní končetiny by měly být co nejuvolněnější. To znamená, vy vám se budete mít tendence hodně zatínat jíždě, tak si na to pamatujte a hlídejte si, abyste je měli co nejuvolněnější a zabírali vám jenom zádový svaly a ty břišní svaly. Ty vám hodně pomůžou k tomu, abyste se zvedli vysoko. Že jsou pořád podél těla, krky v prodloužení páteře, to znamená, abyste hlavu nějak nezakláněli, ani nepředkláněli. No, a to byl poslední cvik. Já pro vás teď celý ten blok 6minutový odcvičím v reálném čase. Kdo chce, může si zacvičit přímo se mnou, kolikrát bude chtít.